Společnost AB Plast do roku 2020 primárně působila jako výrobce bazénů a technických nádrží metodou svařování plastů z polypropylenových desek. V roce 2020 jsme se z důvodu vysoké poptávky po technické výrobě a výrobě typizovaných nádrží rozhodli rozšířit naše výrobní možnosti a pořídit stroj na rotační odlévání plastů. Z toho důvodu jsme oslovili firmu Orex a vybrali jako dodavatele našeho nového stroje pro tento nový projekt. Díky skvělé spolupráci a ochotě firmy Orex se již koncem roku 2020 povedlo nový stroj instalovat a novou výrobu bez problémů spustit. Vzhledem k výrobní hale, která byla pro montáž stroje zakoupena a opravena, jsme se rozhodli pro typ shuttle s velikostí 4500 mm, typové označení URG 4500. Naše očekávání byla zcela naplněna, velikost stroje byla maximální možná, kterou jsme si mohli dovolit a perfektně zapadla do našich výrobních prostor. Díky tomu jsme velice rychle vstoupili na trh s výrobky pro využití a hospodaření s vodou a stali jsme se silným a spolehlivým dodavatelem pro naše stávající a nové partnery. Stroje firmy Orex jsou podle našeho názoru profesionálně zpracované s využitím nejmodernějších technologií. Jak mechanické, tak i elektrické části strojů jsou na velmi vysoké úrovni. V současné chvíli je efektivita našeho stroje dostačující a jsme schopni bez problémů plnit požadavky našich partnerů. Díky rychlosti a kvalitě výroby nejsme v současné době ničím limitováni, rosteme a zvětšujeme naše výrobní kapacity. Pro naše operátory je software a ovládání stroje velice jednoduché a po zaškolení firmou Orex byli schopni velice rychle stroj sami ovládat a výrobní proces řídit. Máme uživatelské menu kompletně v českém jazyce, což hodnotím jako výrazné plus pro práci našich operátorů. Velice rád bych firmu Orex doporučil, od našeho začátku byla a je naše spolupráce na vysoké profesionální úrovni. Zároveň bych rád zmínil skvělou úroveň technické podpory, všechny naše požadavky a potřeby byly a jsou velice rychle splněny, jsme velice spokojeni a spolupráce s firmou Orex je skvělá.